Dobrý den, vítám vás u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes nás zajímají slova někdo, něco, nikdo a nic. Tak nejdřív si řekneme, kdy to vlastně používáme. Takže slova někdo a něco. Někdo to je člověk a něco to je věc. Ale samozřejmě někdy to je vlastně jako objekt, předmět, něco abstraktního. Nevždycky to je fyzická věc. A slova někdo a něco používáme, když nespecifikujeme konkrétně. Takže nespecifikujeme, kdo nebo co konkrétně. Ale obvykle taky to někdo nebo něco je v otázkách. Takže napíšu často v otázkách. Pro rusky mluvící myslím, že někdo a něco je jako кто-то, что-то, možná taky кто-нибудь, что-нибудь. Pro anglicky mluvící někdo a něco to je somebody a something, ale protože říkám, že to taky může být v otázkách, tak v otázkách by anglicky mluvící řekli anybody a anything. Nikdo a nic. Nikdo je zase člověk a nic je věc nebo předmět. No a nikdo a nic používáme, když chceme říct, že to je jako nula. Nebo máme taky ještě slovo žádný člověk nebo žádná věc. A pozor, pozor, to asi napíšu červeně tady. A normálně s negativním slovesem. Nikdo a nic používáme taky s negativním slovesem. Říká se tomu dvojí zápor. To v angličtině není. V angličtině, když použijete nobody nebo nothing, tak sloveso potom není negativní. Takže pozor na to. A v ruštině asi nikto a nič, jestli se nepletu, ništo. Takže to je to, o čem teď budeme mluvit. A nejdřív si napíšeme skloňování a potom vám dám příklady vět, jak to můžete používat. Tak vy už jste v minulém videu mohli vidět, jak skloňujeme slova kdo a co. Takže ono vlastně podle toho potom můžete skloňovat slova někdo a něco. Takže kdo, co, koho, čeho, komu,
čemu, koho, co. Vokativ nemá. Kom, čem a kým, čím. No a k tomu, když je to někdo nebo něco, jenom na začátku přidáte ně. Já to napíšu asi jednou barvou radši, abyste nemysleli, že jsou to dvě slova. Je to jedno slovo. Takže někdo nebo něco v nominativu v prvním pádě, ve druhém pádě někoho nebo něčeho, ve třetím pádě dativu někomu nebo něčemu, čtvrtý pád akuzativ někoho a něco, pátý vokativ nic, šestý o někom nebo o něčem a sedmý pád s někým nebo s něčím. A nikdo a nic jsou velmi podobné. Hlavně nikdo. Takže první pád nikdo bez nikoho k nikomu. Koho co vidím? Nikoho. O nikom a o ničem. Takže negativní má na začátku ní a to nespecifikované má na začátku ně. A slovo nic je malinko jiné v nominativu a v akuzativu, takže nic, neříkáme nico, ale jenom nic, bez ničeho, k ničemu, koho co nic, o kom o čem o ničem a s kým čím s ničím. Takže tohle možná podtrhnu červeně, jakože pozor na tuto formu. Jak jsem řekla, podíváme se teď na konkrétní příklady vět. Rusky mluvící, pozor, tohle se vždycky píše jako jedno slovo a vy v ruštině dáváte v některých případech předložku mezi to ní nebo ně a zbývající co, čemu a podobně. Ale v češtině to nikdy nerozdělujeme. Vždycky je to takhle spolu jako jedno slovo. Pojďme se podívat na konkrétní příklady. Tak, teď se podíváme na příklady vět neurčitých, kde budeme používat slovo někdo ve formě nominativu, genitivu, dativu, akuzativu, lokativu nebo instrumentálu. A potom ty věty dáme do negativní formy. Nebo česky se taky říká zápor, záporná forma. Takže například někdo tady byl. Nějaký člověk, nevím jaký. Tak genitiv, tam dám příklad s předložkou a bez předložky. Někoho jsem se zeptala.
Takže dala jsem otázku nějakému člověku, nějakého člověka, neříkám konkrétně, jsem se zeptala, a nebo například to je od někoho z práce. To mi dal někdo z práce. Dativ. Někomu to řekli. A nebo večer k někomu šel. Akuzativ. Někoho hledám. A nebo s předložkou na někoho čekám. Lokativ. O někom mluvili. A instrumentál například jel s někým na výlet. A teď tyto věty dáme do negativní formy. Můžete dát pauzu a zkusit to nejdřív sami a potom to se mnou zkontrolovat. Takže to, co budeme dělat negativním, je to slovo někdo, tak já ho tady podtrhnu. Ale negativní bude taky sloveso, jak jsme řekli. Takže někdo tady byl, nikdo tady nebyl. Takže nikdo a nebyl. Někoho jsem se zeptala, nikoho jsem se nezeptala, nebo taky může být neptala. Takže nikoho a nezeptala. To není od nikoho z práce. Takže upozorňuju, hlavně rusky mluvící, ta předložka nemůže být mezi uprostřed slova, ale tak, jak to vidíte. To není od nikoho. Další. Nikomu to neřekli. Večer k nikomu nešel. Nikoho nehledám. Na nikoho nečekám. O nikom nemluvili. A nejel s nikým na výlet. Možná jel sám, anebo možná vůbec nejel. Tak, to byla slova někdo a nikdo. A teď se ještě podíváme na slova něco a nic. Opět nejdřív napíšu věty neurčité a potom budeme dělat formu negativní. Například něco se mi líbí.
můžete říct, v Praze se mi něco líbí, ale něco se mi taky nelíbí. To znamená, jsou nějaké věci, je pár věcí, které mám ráda, ale jsou taky nějaké věci, které nemám ráda. Když říkám, že nic se používá s negativním slovesem, tak to neznamená, že něco nemůže být občas s negativním slovesem. Taky může být, jo? Něco se mi líbí a něco se mi nelíbí. To znamená trochu a trochu. Tak genitiv. Pes se něčeho bojí. Nebo jídlo je z něčeho pálivého. Možná chili nebo něco takového. Něčemu jsme se smáli. Píše někdo kvůli něčemu důležitému. Tady můžete vidět, že slovo něco se často používá ještě s druhým slovem, s nějakým adjektivem, ale vidíte, že konec těch slov je stejný. Další akuzativ. Koupím něco. Například manželka volá manželovi, nemáme doma žádné jídlo. A manžel říká, OK, půjdu do obchodu a něco koupím. Na něco čekáme. A ještě 2 věty. Mluvil o něčem zajímavém. Zase tady mám druhé slovo, adjektivum. A potom, tady mám 2 věty, takže kotě si s něčím hraje, nebo dítě si s něčím hraje. A nebo například bez předložky musíte psát něčím, co je černé. Například. Takže něco, něčeho, něčemu, opět něco, něčem a něčím. A teď negativní věty. Zase můžete zkusit nejdřív sami zapauzovat a se mnou potom kontrolovat. Tak něco se mi líbí, nic se mi nelíbí. Negativní taky sloveso. Pes se něčeho bojí, pes se ničeho nebojí. Je to statečný, nebojácný pes. Jídlo není z ničeho pálivého. Takže není negativní a ničeho. Ničemu jsme se nesmáli. Nepíše kvůli
ničemu důležitému. Takže nepíše ničemu, nekoupím nic. Na nic nečekáme. Nemluvil o ničem zajímavém. Kotě si s ničím nehraje. A poslední, nemusíte psát ničím, co je černé. Takže nemusíte a ničím. Takže tohle byly věty se slovy něco a nic. Příklady vět. Neměla jsem tady otázky, ale mohlo by to být třeba líbí se ti tady něco? Nebo bojíš se něčeho? Smáli jste se něčemu? Například a podobně. Tak jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru novinek na mém kanálu. Taky budu moc ráda, když mi dáte super thanks a nebo mi pošlete nějakou finanční podporu přes PayPal. Můžete se stát také patrony iLearnCzech na Patreonu, předem vám moc děkuju a nezapomeňte, že na www.ilearnczech.com najdete interaktivní cvičení k lekcím tady na YouTube, takže udělám nějaká cvičení na slova někdo, něco a nikdo, nic. Jestli ještě nemáte moji aplikaci, najdete ji na Google Play. Přeju vám krásný den a zítra nás čeká téma hodinový manžel. Tak se máte na co těšit. Nashledanou.